Dneska budu vám číst máminu knížku. A začnu na straně 66. Břichem jí projela velká vlna. Zahnala kluky do postelí a David jim cvičil pohádku, pak jim šla jako vždy zaspívat o kolébavku. Obvyklá otázka. Chcete dlouhou nebo krátkou? Zeptal se, když si k ním sedla na postel. Maminko, dlouhou, křičel Vojta. Jen jí kluci snad nikdy nebyli unavení. Jedna pohádka, druhá pohádka a kdyby jim četli dál, možná u 10. usnuli a dříve by spal spíš táta. To už se párkrát stalo. Když zaslechla z obýváku, jak kluci pokojíčku říkají, tati, nespíš? Ještě to neskončilo. Zaspívala dlouhou ukrábavku. Já jsem chtěla ještě krátkou. Mami, bez ní neusnu, žebrala. Vydržela další vlnu kontrakce a spustila. Náhle přestala. Kluci, kdybych tu ráno nebyla, tak se nelekněte. Budu možná v porodnici. Už se rodí. Byl já tím hned zvědavý a díval se na břicho. Možná si pamatoval, jak jsem mu před skoro 4 roky takhle na večer dral na svět brácha. Kde je? Já bych ho chtěl vidět. Já taky, si dával se Vojtík.